Svět je tak nějak z principu složité místo, kde se odehrávají složité věci. A často přitom vyvstává otázka, a co když je to všechno jinak? Konspirační teorie jsou staré jako lidstvo samo. Všechny je spojují tři rysy. Nic se neděje náhodou, zdání klame a všechno souvisí se vším. Já jsem Honza Palička a spolu s kolegou Markem Korejsem vás provedeme světem ještě složitějším. Světem konspiračních teorií. Vítejte u nového podcastu Akta I. V dnešní epizodě se podíváme na konspirační teorie, respektive více konspiračních teorií, o kterých bychom mohli říct, že svým způsobem definují 21. století. Konspirační teorie o teroristických útocích 11. září 2001. Nejprve něco rychle k faktům. V ranních hodinách došlo k únosu čtyř vnitrostátních letů. Byl to United Airlines 175 z Bosnu do LA, American Airlines 11 rovněž z Bosnu do LA. American Airlines 77 z Virginie do LA a United Airlines číslo 93 z New Jersey do San Francisca. První dvě letadla nalezla cíl ve věžích Světového obchodního centra na New Manhattanu, třetí dopadlo na budovu Pentagonu a poslední letadlo se zřítilo do polí v Pensylvánii. Nejhorší teroristický útok v historii si vyžádal bezmála 3000 přímých obětí z 90 zemí světa, další včetně záchranářů zemřeli v jeho důsledku a přes 6000 lidí bylo zraněno. Za útokem stála islamistická teroristická skupina Al-Qaida, vedená Usámou bin Ládinem. Samotná letadla uneslo 19 teroristů, které vedl egyptian Mohamed Atta, který byl i tím, kdo navedl Boeing 767 letu American číslo 11 do severní věže dvojčat. Amerika vešla do války s terorismem, svět obcházela paranoja z dalších útoků a zostřená bezpečnostní opatření můžeme dodnes pocítit na vlastní kůži, kdykoliv se ocitneme na letišti. Závěry o útocích 11. září přinesla jak FBI, tak zvláštní národní vyšetřovací komise pro teroristické útoky na Spojené státy. Složitost případu, stejně jako prostá neuvěřitelnost toho, že k obludnosti takovýchto rozměrů vůbec mohlo dojít, byla živnou půdou nejen pro spekulace, ale i pro konspirace. A my si dneska rozebereme ty nejznámější. I některé ryze bizarní. To by byl náš předem napsaný úvod a teď už otevíráme méně formální akta I. Takže Marku, vítej tady u našeho nového konspiračního podcastu. Jsem rád, že jsme to dali dohromady. Já taky, Honzo, ahoj. A rovnou bych začal tou asi největší a základní teorií o 11. září, které se v angličtině říká 9-11 was an inside job, což tedy v praxi znamená, že si za to mohli američané sami. Uvedl bych to do dvou základních rovin, které jsou ty, že buď o tom američané měli podle některých těch teorií vědět, a nechat ty útoky proběhnout, nebo dokonce ještě jsou tady ostříží teorie, podle kterých sami američané měli ty útoky 11. září na Dvojčata a Pentagon sami zorchestrovat a teroristé v tom vlastně měli hrát minimální až žádnou roli. Já bych řekl, že je to asi, neřekl bych nejdůvěryhodnější, ale nejuvěřitelnější konspirační teorie, protože se nejobtížněji proti ní vymezuje. Věcí nejúplnější se proti ní vyvrací. Když se podíváme, mám tady sepsaný uh, takové ty základní argumenty pro to, proč by jako 11. září měl být onen inside job. Uh, je to tedy podezřívání prezidenta George Bushe a jeho administrativy z toho, že si chtěla upevnit pozici nalezením společného nepřátele, což, jak víme z historie, vždycky pomáhá. Stejně jako to, že to bylo v kooperaci s obraným průmyslem, který si chtěl zvýšit svoje příjmy z následného zbrojení, Rovněž mělo dojít tímto k ospravedlnění plánovaných invazí na Blízký východ do Iráku a Afganistánu. Nicméně, skoro si říkám, že když se na to člověk historicky ohlídne, tak asi k tomu úplně, samozřejmě, asi to pomohlo, ale myslím si, že ty invaze by proběhly tak jako tak. Já si to myslím taky, a ono přesně, jak si řekl, už to známe z historie, když někdo řekněme, ignoruje přípravu nějakého útoku, nebo je teorie, že ignoruje přípravu nějakého útoku, tak známá taková situace je třeba ten incident v Tonkinském zálivu, který se udál tuším v roce 64 a sloužil potom jako pretext pro vstup Američanů, pro plný vstup Američanů do války ve Větnamu. A to vlastně souvisí hodně s tím tématem konspirací jako takovým, protože Alex Jones, který ho dneska už zná skoro každý. Myslím, že ten člověk se stěl za tu dobu velmi silně provařit. Teď aktuálně dluží asi miliardu v soudních sporech. Takže... Bude to platit celý, nebo bude platit jenom kus? Ne, nebude to platit celý. To je americký soudní systém, kde podle té jurisdikce toho státu, ve kterém je to odsouzený, jsou tam nějaké stropy těch náhrad. Takže ono je to jako, že miliarda, ale platí to celý nebo nebude... platí. A pokud, pokud se nemýlim, tak on stejně nějak vyhlásil jako osobní bankrot, založil si nějakou společnost a jede na novo, takže. To máme tady taky takový. Land, no. land of the free, home of the brave. <laughs> Každopádně ten Tonkin, tam je zajímavý to, že Alex Jones měl nějakou rádiovou nebo televizní show už před 11. zářím, tam měl tyhle ty svoje věci a mluvil právě někdy v červenci toho roku, mluvil v jednom segmentu té svojí show O těchto těch útocích, který nějakým způsobem měla minimálně tolerovat vláda nebo o nich měla přímo vědět. A zmínil právě ten Tonkinský záliv. A potom mu strašně nahrálo to 11. září, kdy teda ty letadla vletěly do těch věží. A on v podstatě mohl říkat anglicky: See, I told you so. Já jsem mm. vám to říkal. A na podobnou notu vlastně mluvil i vyšetřovatel teďka nedávno, když se hodnotil Alex Jones, že říkal, že 11. září byl jeden z dvou nejlepších dnů v životě Alexe Jonese protože se mu vlastně uh, otevřel to, úplně nový svět. Mohl začít prodávat své potraviny i doplňky, mohl začít úplně nový kanál, že Infowars potom začali uh, ve velkým a stala se z nich v podstatě celebrita. A jak si vlastně říkal už v tom úvodu, který jsme měli předepsaný, uh, 11. září a konspirační teorie kolem něj jsou takovou matkou konspiračních teorií 21. století a v zásadě kdokoliv z těch dnešních konspirátorů na tomhle tom vyrost a ten narrativ je pořád stejný. Mezi těma současnýma lidma, co podporují třeba QAnon, což je jedno z témat, které si myslím, že se nám tady taky objeví dohloubky hloubky víc, tak ty lidi jenom opakují to, o čem se tady budeme v následujících minutách bavit. Hodil jsem tam fotku, jak vypadaly dvojčata před tím útokem, kdy vlastně i ta dvojčata, i ta vyšetřovací komise řekla, že to byl nejenom symbol toho Manhattanu, protože to v té době dominovalo skyline celého New Yorku, Byly to svýho času, když se to postavilo nejvyšší budovy na světě, pokud se nepletu. A zároveň to bylo významný finanční centrum. Stejně jako Pentagon byl symbolem centra obrany Spojených států, logický cíl. A u toho letu 93, který se zřítil v poli, do Pencil, v pensilvánském poli, tak se spekulovalo o tom, že cílem to letadlo letělo směrem na Washington a že mělo dopadnout buď na Bílý dům nebo na Kapitol. Takže ty cíle byly zvolené symbolicky. Největší symboly Největší symboly Ameriky dopad to mělo, jak jsme viděli, velký. Já si tady jenom s dovolením překliknu, ať tam přehodím fotku na jednu z těch, co tady máme při samotném útoku. Tak to je konkrétně tato. Zda v horší kvalitě, protože tehdejší fotografie nedosahovala úplně dnešních kvalit, ale vidíme tady, že jižní věž už je zasažená, už tam dochází k rozsáhlému požáru a let 175 společnosti United Airlines právě míří, aby narazil do té věže severní. Tam vlastně, že, asi každý z nás zná, ono se to dá třeba i na YouTube dneska, si můžete pustit několikahodinové vysílání tehdejších amerických televizí, tam jsou prostřihy, jak Dokonce jedna podruhé, i informovali. Bolo. Tak a všichni, všichni asi známe tuhletu scénu, Mimochodem, ona, jak si říkal, je to taková matka konspiračních teorií, je to v podstatě definující událost začátku toho 21. století. hodně jsem slyšel, že vlastně tímhle s tím to 21. století začalo? začalo, protože to byl bod zlomu toho, že druhá, polo druhá, polovina 20. století byla taková ta jako poválečná, podruhoválečná euforie, byť tam teda válečných konfliktů bylo tak ještě víc než dost Korea. A obecně klid větnam. a prosperita. Klid a prosperita. A tady se prostě ukázalo, že i v té sludničkové Americe prostě veselí zemi svobody, že tohle nemusí být tak sluníčkový. Ostatně jedna z těch hlavních konspiračních teorií toho inside jobu je i ta, že tím útokem si měli oni podvolit lidi, aby byli ochotní si ty svobody nechat omezit, což, což, jsou, což jsou ty kontroly na těch letištích. Přesně. Nicméně, tady asi můžeme otevřeně říct, že to je prostě legislativní věc a tou legislativou dokážeš ty občany uvařit jak tu žábu, že když jí to prostě postupně dávkuješ, tak ona si to stejně nechá líbit, až pak teda zjistí, že je uvařena. Na to nepotřebuješ 11. září. Nepotřebuješ na to 11. září, byť samozřejmě tou zpětnou to není analýza, ale spíš syntéza, tou zpětnou syntézu, jako samozřejmě tam tu příčnou souvislost, když ji tam najít chceš, tak, tak ji tam, tam najdeš, najdeš. vždycky. Což je ostatně jako jeden z těch, jsou těch konspiračních teorií, že vždycky to do sebe zapadá a nutí to jako člověka se říct, hmm, na tom něco je, akorát, že bohužel na tom je většinou. O tom to celý je. Vyzobneš ne... tu jednu věc, která vypadá, že by mohla. Nená se vyvrátit hned a nabalíš okolo toho třeba dvě, tři věci, které jsou v podstatě pravda, a okolo toho nabalíš 20 věcí, které jsou plné blbosti. A jedeš. Tady, když si vezmeme, tak. Uh, ten inside že je fakt jako obtížně se to vyvrací, protože vyvracíš to oficiálními zdroji a ty lidi ti zpochybní ten oficiální zdroj, protože je to součástí. A samozřejmě vedlo to i k různým memům, si tady Hoď můžeme, buše, můžeme no. si tady dát jako Bush did 9-11 a vznikají kolem toho takovýhle Moje oblíbená vtipný, vtipný fotky. Konspirační teorie teda je, že to udělal Kyle ze South Parku, ale to tam máme taky pak. To tam máme, to se dostaneme v tom bizarnějším segmentu, <laughs> nejdřív probereme takový ty hodnověrnější. Jedna z nich, velmi významná, se týká samotného pádu dvojčat. Kde tady mám fotku, kdy netuším, netuším úplně, která z těch věží to tam zrovna na té fotce padá. Ale můžeme tady vidět to, že ten pád probíhal tak, že se ta věž vlastně zhroutila dolů sama do sebe krom toho, že to je takový ten pancake efekt, jakože palačinkový efekt toho páru, který se spochybňuje, že takhle to vypadá jako řízená demolice, tak je tady další jako populární takový jako anglický moto konspiračních teorií o 11. září Jet fuel can't melt steel beams, neboli letecké palivo nedokáže rozstavit ocelový nosníky. Což vlastně tady jsem si napsal, že za touhle teorií, která teda odkazuje na to, že teplota toho hřícího leteckého paliva po tom nárazu a potom výbuchu nebyla schopná tu konstrukci Světového obchodního centra rozstavit, přišli s tím inženýr, softwarový inženýr Jim Hoffman, teolog David Ray Griffin, fyzik Steve E. Jones a architekt Richard Gage. Kdy si skoro myslím, že ty první dva jako softwarového inženýra a teologa můžeme asi jako, trošku škrtnout, jako byt, škrtnout, trošku škrtnout, protože nevím, co ty do toho úplně řeknou. E, nicméně ta teorie fyzika a architekta byla vyvrácena hned několikrát. Jedním z toho bylo oficiální šetření Národního institutu standardů a technologií, který na několika simulacích e, ukázalo, že Nejenom, že sice teda to letecké palivo hoří při nějakých, jsem si to napsal, 800 stupních, ocel se taví při 15 stech. Jasně, no. nevychází to. Nicméně, Nicméně to můžeš vohnout tou teplotou. Nehořelo tam jenom letecké palivo, začalo to hořet celý, fungoval tam komínový efekt, který ti tu teplotu zvedá. No. Hasiči a vyšetřovatelé hasičský říkali, že teplota na některých místech vzrostla nad tisíc stupňů a už při 500 stupních se ztrácí zhruba necelých 50 pevnosti té ocele. No, a, při tom, se. a, při tom tisíci už je to těch procent 90. Takže ona se nemusí rozstavit, ale stejně se zřítí, protože je to těžká železobetonová budova, která se zřítí a hol, když byly poškozeny tyhle z patra, tak se zřítí nejdřív vršek, a postupem pak, času to padá na ten spodek, který hoří, je to natavený, Jsou není, tam výbuchy, není to výbuch, není to je z toho něco letí, to vypadá jako demolice. Vypadá to jako demolice, přesně. je ten problém, těch že jo. ten no. vršek stiskává ten spodek, takže tam bylo, že tam byly jako výbuchy, které vypadaly přesně jako přiřízený demolice. Ale když ti tam vzduch tlačí všechen ten bordel z těch vylítávajících oken, připomíná to řízenou demolici. Ale ho to nějak vypadá a ty pak říkáš, no tak ono je to takhle a jedem. Další je teorie s tou řízenou demolicí, tam byly předem umístěné nálože se speciální výbušninou termite nebo supertermite, což mělo být dokázáno i tím, že tam byla nějaká sirná rezidua na ty konstrukce. Tuhle tu teorii ta byla publikovaná v nějakém vědeckém časopise. Mimochodem, což už se nezmiňuje, hlavní editorka toho časopise v okamžiku té publikace rezignovala s tím, že se nebude na takovýchhle jako pavědeckých žvástech už jako v životě podílet a že pod tím nechce být žádným způsobem podepsaná. Takže to taky o něčem svědčí. Bylo to mnohokrát vyvráceno tím, že ty sirný rezidua mohly být za prvý způsobeny už jenom vlastním hořením toho nátěru, té konstrukce. Mohly tam vzniknout při výbuchu čehokoliv jiného, protože výbušných věcí se tam asi nacházelo víc od hazicích přístrojů, laků na vlasy, různých plynových nástrojů, cokoliv. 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 Takže teorie o tom, že ten pád byl řízená demolice, úplně obstojí ani v tom, že nikdo jako nikdy nedokázal, jak jste tam měli ty nálože dostat, dostat protože je to poměrně komplikovaný, co si budeme říkat. Tam byly, tam byly, teorie, já jsem četl různý na těch obskurních forech, jako je God like Productions a tyhle, to je můj takový fetiš, občas tam chodím, nebo i třeba Fortune, ke kterým se taky někdy v nějakém díle určitě dostaneme, možná ve spoustě dílů. Tam byly teorie o tom, že prostě se objevovaly dodávky, to je takový, to je klasický téma, že jo? Americká tajná služba musí mít dodávku, jinak Dobře, to, není prostě správná konspirační teorie. Takže prostě jezdili dodávky a měli tam údajně jako postupně nosit ty nálože do těch různých pater. Na to nepotřebuješ ani důkazy, aby si rozjel takovouhle teorii. Prostě to stačí říct. Stačí to říct a přesně, jako jakmile na tom dokážeš najít zrnko pravdy, tak už máš spoustu lidí na to namotaných. K tomuhle tomu teda, jsou, tohle byly ty hlavní věže obchodního centra, neboli ta dvojčata, jak jsme si tady říkali před začátkem natáčení, do dneška si nepamatuju, která z nich byla severní a která jižní. Jestli... Já se to nikdy nedozvím. To... Už se to asi, to no, jako, se to nám nepodíváme. Vím, že na jedný, nevím, znova nevím, jestli to byla severní nebo jižní, která z nich měla tu anténu, na jedný byla vyhlídková plošina, na druhý nebyla. Bohužel nebyl, nebyl jsem se to za uh, to už 22 let jsem si to nebylo skoro schopný zapamatovat. Bohužel. Tam, tam, od někud byla jedna ta fotomontáž, ten tady, turista tady. s brýlemi. Byla to populární fotomontáž turisty s brýlemi, což, která se začala šířit. Lítalo, to byly v podstatě jako takový... To byly ty pra, první jako vtipy pra, jakože pražetě, štipy pražetě, mailu. maily. Už vlastně jako mi bylo v té době že o 12. A už si pamatuju, že prostě tohle to jsem viděl, že to mělo být jako, že se našel foťák, na kterém měl být teda jako turista na té vyhlídkové plošině, v době, kdy se tam chystalo naletět letadlo. Bohužel pak se teda velmi záhy ukázalo, že je to fotka turisty, který se fotil, pokud tuším, někde v Turecku. Ne. Je to vyřízlý ve staré verzi Photoshopu, nehledně na to, že ta plošina měla být ten den zavřená, protože tam probíhala nějaká údržba, takže ani ta fotka nemohla vzniknout. Tohle jsou věci, které jsou po platné době vzniku. Prostě dneska je každému jasný na první pohled, že to je blbost. A i tehdy to asi spíš bylo posílený pro zábavu, ale chápu, že tomu i někdo mohl věřit. Hele, další, když si vezmeme tady tyhle ty úplně ty vlastně první, někde na konspiračních teorií a MMS, uděláme se jako malou odbočku od těch seriózních, další věc, kterou si podle mě taky určitě pamatuješ, bylo šíření toho, že Microsoft o tom věděl a ne. do svého fontu Wingdings, který byl ve starých Wordech, možná je tam teda dneska furt, že když bylo tak 8, tak jsem si s tím rád hrál dneska. Já už jsem už to nějak, před pár lety zkoušel někde, že možná nic. to tam furt je. Bylo tam, že když tam napíšeš Q33NI, což mělo být číslo toho letu, tak ti to vyhodí symbol letadla, dvou teda, oni to mají být papíry linkovaný, ale dá a to se věže. to asi interpretovat ne, ne, jasně, tak, jako to ty dvě určitě, věže, ne, že. smrtka, a Davidova hvězda. Takže to mělo být jako, že to dokazuje, že to spáchali židi. A nebo židozednáři. Nebo židozednáři, nebo židumináti. Což jsou Židu, židi a ilumináti nevíc. dohromady. Je takhle. Já a jsem... je tam navíc 33, že jo? Je tam navíc 33. Bohužel to trošku jako koliduje s tím, že ten let American 11 žádný takový označení nikdy neměl byl v jednom tom voláku AA11, v druhém AL11. A tam je ale Registration N, a vidíš, 33, jo? A A bohužel to není úplně Q33NI. To už ti ale stačí na tu teorii, ale to 33 tam je. Tam to jak 33 jsme tam říkali. Je. Já jsem si tady na české stránce Hoax CZ našel verze řetězových mailů z té doby, který kolovali v roce 2011. Tedy 2001, pardon. Byl tam kromě toho, že teda Wingdings ve Wordu, že ti udělá tohle, tak je tady náhoda, osud, temné síly. To už začíná jako článek na parlamentních listech, který tou dobou ještě jako dlouho čekali na svoje založení. Čti velmi pozorně. New York City, 11 písmen. Afganistán, 11 písmen. Ramsin Yusef, terorista, který už od roku 1993 hrozil zničením dvojčat, 11 písmen. George W. Bush, 11 písmen. Mohla by to být dobrá náhoda, ale pozor, tohle je ještě lepší. New York je jedenáctý stát USA. To by mě zajímalo, jak to počítaj? Zleva doprava. Do Zrovna to tak vyšlo. První letadlo, které vletělo do dvojčat, mělo číslo letu 11. V letu bylo 92 pasažérů. To, to sice není 11, ale 9 a 2 už 11 je. Pozor. Druhé číslo 77, 7x11. 62 pasažérů, 6 a 5 je 11. 11. září. Samozřejmě. 254 obětí, 2 plus 4, 11. 254. den v kalendáři, 11. září. Takže zlá jedenáctka. A co se ti stane, když vlastně vynásobíš jedenáctku třema? 33 a jsi zpátky u Windings. Ale tohle je taková jako obecně na tomhle tom funguje takový ty různě jako numerologičtí šarlatáni, který ono přesně, ono se tady tímhle s tím jako tou jednoduchou sčítací matematikou dostaneš taky jako klec čemu, co chceš a když to dokážeš hodně odpre, vhodně odprezentovat, ono je, jako, ono je, to jako, iluzionismus, ono když taky jako si schováš minci za uchem a pak ji vytáhneš a dovedeš to udělat, takže to jako není vidět, jak vytahuješ, tak to působí skoro jako zázrak. A ty slova číslíčka mají dost podobný účel tady v tomhle. Já, já bych posluchačům a divákům, který zaujal tady ten příklad a teďka zjistili, co nám tady skrytý světový vlády dělají, tak bych doporučil na YouTube video Miloš Zemany Illuminát, protože tam se, dozvědí... pravdu. Pravdu. tam se dozvědí pravdu. Tam se dozvědí pravdu. Tam se pravdu. Tady jsem ještě teda dal, takhle si můžeme ukázat pro ty, co se koukají na video a neposlouchají podcast, máme tady uh, mapku těch letů. Je tady let. První, což byl American 11, který narazil do jižní věže jako první, následně Let United 175 do severní věže jako druhý. K únosu toho třetího letadla American 77, který narazil do Pentagonu, došlo v virginském letišti Dulles, který je kousek od Washingtonu. Takže to letadlo chvíli letělo svoji původní trasu, obrátilo se a narazilo do Pentagonu a ten United, který letěl do San Franciska, tak teda dopadl tady v Pensylvánii. Z té trajektorie je vidět, že by teoreticky jako asi tam mohl pokračovat. Asi vypadalo, vypadalo, to, že tam pokračuje. Můžeme se teď vrhnout teda na ten let 93? Pojďme na to. Než se dostaneme k... Než se dostaneme... Jo, tady ho mám. Než se dostaneme k budově World Trade Center 7, u toho letu, který spadnul, tak tam se hodně konspirovalo o tom, že měl být sestřelený americkýma stíhačkama. Což bylo dokládaný tím, že očití svědci tady v Pensylvánii v době pádu toho letadla měli vidět stíhačku. Nicméně neviděli stíhačku, viděli private jet který vypadá trošku jinak jako dopravní letadlo, může to někomu z té dálky trošku stíhačku připomínat. Letadlo a... jako letadlo. Letadlo jako letadlo, je to... má to takový dravější vzhled než ten dopravák, <laughs> takže chápu, že asi se to může splíst. A dokonce uh, tato uh, private jetka, co tam letěla, tak přistávala na nedalekém letišti a byla řízením letového provozu odkloněná nad místo toho pádu letu 93, aby reportovala, co tam vlastně je. A našla tam, tady už teda Budeme mít fotku potom při vyšetřování. Reportovala, že tam vidí z té letové hladiny, na kterou vystoupala po tom, co, při, co vykonávala ten přistávací manévr, tak tam viděla díru v zemi, ze které se kouřilo, což bylo vlastně jako jediné, co bylo vidět. A tohle je ten let, kdy pak přemýšlejí, kam zmizili ty lidi? Jo, je to, že přemýšleli, kam zmizeli ty lidi. Oni akorát teda ty lidi prostě jako tam přijeli, odvezli, odvezli vytahali ty trosky. Já nechci být jako zlej, ale řekl bych selským rozumem, že při nárazu toho letadla do země zmizeli prostě. Jako dost těch zmizelo, protože jako vlivem zmizelo, těch no. událostí. No. Zmizelo vlivem událostí. To, co se tam našlo, tak se prostě odvezlo, proběhly pitvy, soudní ohledání, pohřbilo se to. A potom teda to, proč se říká, že tam nejsou ani trosky, ani lidi. Je to, že všechny ty fotky jsou z doby pak jako vyšetřování, které vypadaly no, takhle, bylo tak to je. svým způsobem uklizený, takže ono to zdání klame. Další teorie ohledně toho letu 93 bylo, že to bylo sestřelené, protože v nedalekém jezeře, který bylo asi míli a půl od té oblasti, kde spadlo to letadlo v jezeře Indian Lake, který tady vidíme vpravo dole tu vodní plochu že tam měly být narezený trosky toho letadla, části. Ano, jak se to může stát? Může se to stát tak, že raketa zasáhne to letadlo ve vzduchu, ono se rozpadne, nebo se to může stát třeba tak, že to letadlo dopadne míly a půl od toho, vybouchne, vymrští do vzduchu dost těch hliníkových částic, které nejsou úplně těžký a v tu dobu tam byl poměrně intenzivní jeho východní vítr, který, když si tady uděláme jako podle té šipky, tady máme místo dopadu, tak se asi podívejme, kam nám to mohlo ty části zavíst. Jej danánku, to do jezera. To je náhodička. No, Bo... každopádně to bylo i vlastně na tom místě těch dvojčat. Oni, já jsem si to četl teďka vlastně ráno, nacházeli třeba i úlomky vlastně zubů a podobný jako materiály, které použili pro vyšetřování, nacházené na střechách okolní budov i pět let potom v podstatě i při pracích na to, že teď tam na místě, kde stály dvojčata, tak je tam památník. Jsou tam takový jako tam kaš, ka, vlastně. kaš, kašny, to se k tomu ještě bych na závěr jako řekl k tomu památníku a k muzeu, který tam je. Jsou tam kašny, okolo kterých jsou jména obětí a poblíž toho stojí nová budova World Trade Center One, nebo One World Trade Center. One World, One World Trade Center. A i při stavbě té budovy se stále tam jako při těch hloubení, těch základů se nacházeli prostě části trosek, ať už teda budovy letadel, no. nebo prostě části lidských těl, které tam byly rozmetané všude okolo. Tohle mi třeba jako nepřijde vůbec překvapivý a možná ze všech těch věcí na tomhle nejvíc mě šokuje, že je někdo schopný věřit tomu, že třeba letadlo zmizelo, nebo že letadlo vůbec nebylo. No to, je, to, to, jsou... to, je, to je taky další, že letadlo vůbec nebylo, tak to, že letadlo vůbec nebylo, je konspirační teorie, která se týká uh, nárazu toho uh, letu 77, co narazil do Pentagonu. S tím, že když si tady podíváme, když tady otevřu fotku nárazu Pentagonu, Ta tady takhle tak ta konspirační teorie říká, že tam vůbec nenarazilo žádný letadlo a že tam američani poslali prostě řízenou raketu, která tam měla odpálit ještě ke všemu, jako tam v tom jsou nějaký povídačky o tom, že tam měly být nějaký tajný archivy, který bylo potřeba zlikvidovat. A že teda ta díra, co tam to vznikla... To Tohle je asi možná a Tady ta díra, tak. kterou tam vidíme, že je moc malá na to, aby způsobilo letadlo. Což o to. Díra na to prostým vokem je. Je. Řekněme si, že je užší než to letadlo. Je užší než to letadlo s tím profilem. A ale řekněme tole... si, že v tom hrajou roli ty tajemné fyzikální síly. Tajemné fyzikální síly, které ti způsobí to, že když to letadlo nespadlo na ten Pentagon, ale od něj a pokračovalo jako ty trosky pokračovaly směrem k tomu Pentagonu, tak se mu nejdřív při prvním nárazu ulomilo jedno křídlo, pak když jako jelo po zemi, tak se mu ulomilo druhý křídlo a potom do toho Pentagonu už teda jako s sníženou energií tím, že to jako musí jet po zemi a jednou to narazilo, tak tam zajel trup toho letadla, který tam tak nějak jako vybouch a dezintegroval. Nicméně k tomu taky, že se říkalo teda za první je to moc malý, za druhý, kde jsou trosky, kde jsou lidi. Opět se dostáváme k tomu, že fotka, kterou tady můžeme vidět a která teda se šíří tady s tím ctím, je fotka následního vyšetřování, kde už tam prostě proběhly nějaký odklízecí práce. Což je z té fotky patrný, což je prostě. z fotky poměrně dost patrný, ale mám tady jinou fotku a to konkrétně, to konkrétně, to konkrétně tuhle, která je mladší a když se na ní podíváme, tak tady zrovna probíhá hašení toho křídla Pentagonu zaseženého. Tady Tady se nám tak trošku válí uh, část hliníku, s něčím, co je tak trochu logo té letecké společnosti toho letadla, který tam narazilo. Hm, jak se to tam asi dostalo. Náhoda. Náhoda. To tam, dal to tam fotograf, nechal si to vytisknout na 3D tiskárně 20 let předtím, než něco takového existovalo. A, nebo ty ilumináti možná to tam položili. Nebo to byly ty ilumináti. V tom Pentagonu to vyvrátil i člověk, který tam vlastně vedl to vyšetřování. Jmenoval se Allen Kilsheimer který opakovaně všude říkal, že nacházel tam, byli tam jak v té budově byly jak trosky, tak oběti, ať už je prostě části hořelých lidských těl, nebo občas i celý lidský těla, když to, to toho člověka prostě neroztrhalo, že byl na nějakém místě toho letadla, kde na něj ta síla nepůsobila. Ale asi, nepůsobila asi tam tolik. Nebylo jako nabalzamovaný, uhlazený, že jo? To nevím, kdo by mohl čekat. Takže to letadlo tam skutečně spadlo. Byť způsobilo řádové menší škody, než v tom světovém obchodním centru. Je to znova prostě je to jako základoškolská fyzika, že když to letadlo nabourá do baráku uprostřed v první rychlosti letu začne ten barák hoře, tak ten barák asi spadne. Když to letadlo spadne někde na zem, dojede teda tam a tam vybouchne. Ještě do toho, že ten Pentagon, vzhledem k tomu, že to je vládní budova ministerstva obrany, tak... Asi je, nebyl úplně není jako úplně de jak, Není to úplně jako klasický americký montovaný barák, který měli postavený za tři týdny, a když zafouká větší vítr, tak ho ve vedlejší obci. <laughs> Takže ano, škody jsou tam menší, ale bohužel to jsou fakt věci, které člověku, který jako v 8. a 9. Tří dával trošku pozor, když se probíhala jako hybnost a energie. To a tady tady tyto nedává, věci. ale taky Já taky ne, chrátu. ale jako stejně to tam furt nějak je. Možná jsme dávali asi víc než teda mnohý uh, mnohé osoby, které tady jako spochybňují tyhle ty věci. I to, s tím, I, to, i to s tím hořením, i to s tím hořením a s tím kontrolovaným pádem. Což... Na to je krásný video, zase já rád ukazuju jako příklad na YouTube, což tady dneska dělat nebudem, ale tak na YouTube je asi pěkný video, když si vygooglíte Jet Fuel, Steel Beams. Je jich tam hodně. Tam je nějaký naštvaný kovář, to je moje oblíbený video, kde prostě on to nažaví a vohybá to malíčkem, jo, prostě. Neuhoří mu ten malíček? Uh, z druhé strany to ohejbá. Dobře, tak to je praktický. <laughs> <laughs> Další, kde se tohle to vlastně... Oni jsou to ty samé otázky, co se řešilo u těch velkých dvojčat. Tak je to budova World Trade Center 7, což byla budova, která stála v tom komplexu světého obchodního centra, jehož ta dominantou byly ty dvě věže, tak tam byla ještě menší, asi víc než 40-patrová budova, World Trade Center 7. Tam byla ta velká otázka, že tam oni říkali, jak to, že to otázek. teda spadlo, když prostě do toho nic nenarazilo. Nic do toho nenarazilo, tady se můžeš podívat, vůbec nic do toho nenarazilo. Normálně to tam stojí. Normálně to tam stojí, 40-patrový barák, A jak mohl spadnout, no. Už tady na této fotce jsou mírné nápovědy, jsou mírné nápovědy. Ona tam totiž tak trochu padá ta severní věž, což je několik megatun hořící ocely, betonu, a všeho skla a všeho možného. A ono to tady není vidět, ale na jižní stěnu toho World Trade Center 7, když se valily ty trosky, tak to způsobilo, jako, že to na té jižní stěně jako strhlo naprosto všechny stěny až do desátého patra a způsobilo to masivní požáry který v té budově zuřili asi 8 hodin, než spadla. U těch, u těch, věří to bylo rychlejší, tady to bylo pomalejší. Nicméně ono, když taky, když máš jako velký barák, který mu jako na jedné straně utrhneš 10 pater, včetně nosných zdí, se může stát, že spadne. necháš tam něco hořet, tak se trochu může stát, že spadne. Je to, jako, je to, je to nešťastný, ale... Já mám zkušenost z Jengy třeba, že jo? což je prostě Co na žer taková, pro děti, ta hra, taková ta hra, kde vytahuješ, vytahuješ kostičky. malý no. a ve chvíli, kdy vytáhneš prostě nějaký, který je pro tu nosnost důležitý. Tak to spadne. To spadne. A na tom, na tom, je, hrozně zajímavý i to, což je taky jako mechanismus, který vidíme u těch dezinformačních narrativů do dneška, Byly tady dvě obrovské studie. Jednu teda dělal ten Národní institut standardů a technologií. Jednu dělali experti, který si nahajroval časopis Popular Mechanics, což je vlastně jako hodně populární čtivo tady v oblasti populárně nauční literatury, různých technických a podobných věcí. Proběhlo několik nezávislých studií, že si jako v podstatě i studenti někde na univerzitách, co studovali fyziku, mechaniku, architekturu, dělali si ať už simulované studie v, na počítači, nebo i reální, že si postavili model, nechali tam působit nějaký, přibližně, že to odpovídalo, vždycky jim to spadlo takhle. Hmm. Jedněm se povedlo, že jim v té studii to spadlo jinak. Tak ty to udělali možná. A ty to udělali, ty to, ty, ty na to přišli. Což mě hrozně fascinuje, že to je u těch dezinformátorů a konspirátorů tože ty tady máš x tisíc důkazů, který jsou veny, je to takhle. Nějaký. Je to takhle. Jasně. Říkají všechny plus minus to samý, odchyluje se to v detailech. Hm, to ne, to tady nám lžou. To je to kouzlo, Vyskytne ta krása se ten toho. Jeden, Přesně. Tyhle nám říkají pravdu, tam ty nám lžou. Ty najdeš jednu věc, která se nějak která odlišuje trošku a jedeš. Která ti konvenuje a jedeš. Stačí. Teď teda, když to přiblížím na moderní pojetí, tak výbuch Nord Streamu v Balckém moři. Teď se řeší, že to snad měli udělat podle nějaký teorie američané a norové, že jo, společně? Ale bylo to, když tady bylo stovky článků o tom, že to sabotovalo Rusko, tak celá ta proruská scéna si jako a ah, to je možný, to nemáte žádný důkaz. A pak nějaký zmatený pán, který před 40 lety teda obdržel policrovou cenu, takže tomu jako dodává dneska v, na pokraji na někde, Na, na pokraji někde mezi 80 a 90, mu to na, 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 na věčná kredibilita, tak říká, co když to byla Američaně? Najednou tady máš všechny ty dezinformační úštěru a je to tady. Důkaz. Sice tam žádný není, Anonymní zdroje říkají, myslím si. To důkaz. je podle mě takový, že se opřeš o tu autoritu, že prostě si uh, najdeš někoho, kdo teda má jako v tom oboru větší renomé než ty, což pokud jsi prostě normální člověk, tak je takřka kdokoliv, bez urážky. Ono tady ti taky v podstatě stačí jakýkoliv architekt nebo fyzik, přesně, který to říká, Stačí jeden, a, ano. A už a podívej, je to ten, ten architekt. Je jako, ten nám jelže, to je, to je pan doktor, jo. Takže oni se zaštítě nějakou tu autoritou a opřou vlastně váhu svého argumentu o tu postavu, ne o sebe. Přesně tak. A takových lidí tady najdeme vlastně, tyhle 9-11 truthers, jakože ty, co mají tu pravdu, tak těch najdeme do to dneška hrozně moc, a je to business, protože to lidi, to, business. lidi tomu věřejí. A v podstatě, i když jsem byl v tom, na tom místě, kde je ten památník, furt tam oplendují nějaký lidi, na kterých už od pohledu vidí, že jsou to jsou prostě jako, jako, že by mohli vžahy. spíš jako někam dát do polstrovaný cely v svěrací kazajce, mají tam tu omlácenou cedul jako 9-11, They are lying to us, která tam už taky tam s tím chodí. Tam už je 20 let. tam, tam s tím 20 chodí. let a je to takový jako žalostný pohled trochu. No. Tady si můžeme podívat. Mám tady obrázek, na kterém jsou ty teroristi, kteří unesli letadla, všechny čtyři, V pravém horním rohu vidíme Mohameda, je Ato, nejznámější. což je nejznámější. Tam ty byly méně známí, Bylo to taky uh, složenina z mnoha zemí, a ta byl egyptian, Saudové, tam mezi tím byli Afgánci, Iráčani, to jsou možná i z nějakých jiných zemí. Uh, další ta konspirační teorie, která koluje, byla, se týkala přímo těch pachatelů. Že, to vlastně, že tam vlastně vůbec nebyly. – Jo, jasně. Že tam byly agenti nebyli, třeba FBI nebo někoho, kdo to. A to by se dokonce říkalo, že to byl agent pakistánských tajných služeb, který kontaktovali ho přes američany a bylo to celý domluvený. Takže to mělo být to. U dvou z těch útočníků se říkalo, že vlastně někdy v minulosti nahlásili ztrátu pasu, čímž páde falešná identita. Jasně. CIA, a FBI <laughs> disponovali pasy, které tam vložili. Ostatně otázka toho pasu i právě u Mohameda a ty. To je taky taková jako teorie toho, že jak je možný, že ten člověk pilotoval letadlo, který tam naletělo, celý to schořelo, Ale ten pas. Se našel jinde neporušený. No, jak je to možný? Ono, když někam naletíš a vybouchne to, tak jasně papír hoří, ale zároveň ta tlaková vlna může ten papír odhodit jako, jako? někam do háje a pak ho tam najdeš. A on tam neodletěl jako sám, že by se tam prostě v nějaký krásný krabičce někam položil. Prostě tam odletěla spousta věcí. mohou odletět v nějakým kusu něčeho, který zabránil destrukci. Ne, ne, hele, nepochybně shodneme se na tom, je to náhoda. Podle mě, kdybych jako taky tohle to kdyby dal do simulace, tak je to třeba 99 je to jedna z těch méně věcí. Jednou jo, teď se to stalo, ale znova nehledejme zatím asi žádný jako větší tady kouzla, magii, ilumináty. Protože tohle, jak jsem říkal, ty tři základní aspekty těch konspiračních teorií, nic se neděje náhodou, všechno no, jestli, souvisí všechno je zorchestrovaný. A co když nám něco tají? Ty lidi vlastně podle mě hledají nějaký řád v těch událostech, nějaký smysl, ale jenom odmítají ten, ten, oficiální a najdou si v tom nějaký svůj. Oni si upletou úplně nový příběh. E, tohle tohle to říkal hrozně krásně, když jsme tady měli v loňském roce Brona Masáše, tak on říkal, že ty lidi chtějí ten příběh. A lidi jsou zvyklí na to, že když si koupíš knížku, tak v ní ten celý příběh je, ty si teď třeba začátek, ale zároveň, když si otočíš na poslední stránku a přeskočíš to všechno mezi tím, máš tam ten konec. A bohužel prostě jako čas takhle nefunguje, já jsem tu knížku z rození Nové Ameriky od Bruna právě překládal. doporučuju, pořiďte si ji, pokud ještě nemáte. A tam je to přesně, tam on tam krásně asi na 100 stránkách nastínuje to, že ty lidi v té Americe, a nejenom v Americe, oni strašně rádi něčemu věří. A Amerika je země příběhů. Tam je to jeden velký příběh. Všechno je tam televizní show. Všechno je tam prostě na šok. Není to, není o to faktech, je to o tom, abys udělal co největší dojem, šok. Dojem, prostě dojem a šok. To, to vyhrává. To vyhrává, vyhrá, vyhrálo, to, vyhrálo to i tady. Ještě k těm explozím teda, jenom mm -hmm. taková malá vsuvka. Mně připadá jako selským rozumem logický, když chodějí teďka po lesích lidi a chodějí s detektorama kovů a hledají tam úlomky nebo nějaké artefakty z druhý světový, taky kolikrát najdou věc, která je relativně v perfektním stavu. Stačí prostě vyčistit a nějakým způsobem se dá někam exponovat, jako dá, se, dá se vystavit. Uh, vidím tam jako určitou analogii, prostě. Někdy se ti stane, že najdeš nějakou věc, která je dobře zachovaná i po desítkách let. Typicky jsou to zlaté mince v nějakém hliněném hrnci, který se nedávno, a nebo nešli, nedávno našli nerávno někde v Česku. A co se by... dostal před ten člověk, že jo? No, ono máš 10, 10 máš nálezný a ono jako odhadní cena téhle věci je taková ošemetná, no. takže no. samozřejmě, že ono to odhadní cena je ošemetná taky proto, že jí schválně pod kvůli pojištění, že jo? Mm. A, když děláme oslý můstek kvůli pojištění. A to jsem si, tohle jsem to si, je tohle, hodně dobrý tohle jsem si nepřipravil. To je, to je rizný, most. Rizí improvizace ve stavbách mostů. Pojistný podvod. Konspirační teorie, že celý útok na dvojčata byl vlastně pojistný podvod. Což souvisí teda, budu teď zlej, souvisí to samozřejmě se všema těma židovskýma konspiracema. Těm se taky dostaneme. Protože kdo ovládá ne? banky, pojišťovny a my? Hm? my židé. Ano. Je to tak. Já si tady dám takhle, ať tady máme hezky na ilustraci, ať víme, o čem se bavíme. Tady ještě to můžeme dát, jako ho zastavíme. <tějí> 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 tak ne. Podle některých teorií měli dvojčata jít k zemi kvůli pojistnému podvodu. S tím, že se tam řešilo i to, že vlastně ve stavbě těch dvojčat mělo být zvýšené množství asbestu. Tohle už bylo v do což byl v 70. letech poměrně běžný. Oblíbený materiál. Oblíbený stavební materiál, protože to blbě hoří. Teďka tady na Praze 3 strháváme, že jo, tu ústřednu obrovskou, je plná asbestu, mimochodem. Myslíš tak uh, Štrougalu v palec, nebo Štrougalu no, v prs, nebo no, jak no. se tomu říkal, tak už jsme strhli Štrougala. Tak před pár dny, tak strhneme Bojem i jeho palác. Jeho palác. Uh, je to jako hezký, že se zrovna teď jako Chodilo se to přesně jako, duch doby byl takovej, asbest je špatnej, musíme to přestavit. Přestavovat takové kolos by to asi drahý. nebylo úplně, bylo by to drahý. I si myslím, že uh, hodně se tam řešilo, že ten člověk, který tam měl nějakou pronájem těch budov, že na tom vysoudil podle mě doposud nepřekonanou rekordní částku asi 4,5 miliard dolarů na tom pádu těch baráků, mm -hmm. což trošku jako nahrává tomu, že jako ano, on na tom profitoval, protože to měl pojištěný. Akorát tedy, jestli jsi tady jako pán, který má bohatou pojistnou smlouvu, tak myslím si že jako, že zajít jako někam na CIA, začukat, helejte, kluci, já tady mám takový baráky, já bych potřeboval, aby tady nebyli. Já mám tady takový projekt, prosím vás. Co, co je s tím? Jo, ne Seženem se nějaký ručníkáře a ono to půjde. Jo, jako nikdy se nic neprokázalo. Vlastně i ten samotný proces tý likvidace škod a vyplácení té pojistné náhrady byl strašně dlouhý, strašně zlouhavý. Na tom tam bylo fakt jako armáda právníků, kteří se to snažili jako jakkoliv spochybnit, snížit. Taky ne, každý a dostal všechno. Ono jako... jako kdo, kdo, věří tomu, že tohle je fakt jako orchestrovaný pojistný podvod. Jako, že, že ti tady stát jako moci pání, že ti tady jako poslouží k tomu, aby jsi vydělal 4,5 miliardy dolarů, protože ti do, zrovna do baráku narazí letadlo. Jde to i s menší námahou, řekněme, to asi. Fakt ustřelí, mohl to třeba zapálit, jako. mohl to zapálit jako každý jako slušný člověk. Nebo, nebo pašovat drogy jako každý slušný člověk. No přesně, ale, ale může... se tak nestalo a no. asi by se o tom blbě konspirovalo. Hlavně to je prostě, tady jsme si zmínili největšího v podstatě výherce v úzovkách té tý, tý, tý uh, loterie, řekněme ale byly tam určitě prostě lidi, kteří si nárokovali nějaký očkodný a dopadli mnohem hůř. Tak ono takhle, ono jako tohle to muselo být pro pojišťovny, to byl nějaký černý pátek, no. bych to teda, pokud se nepletu, bylo úterý nebo čtvrtek, nebo byl to nějaký všední den. Teda ty, ale tom, říkáme tóky, černý pátek. Říkáme černý pátek, protože ono dost těch lidí, co tam zahynuli, kterých bylo téměř tři tisíce na místě, myslím, že bez čtyř kusů, že to byly 3000 2996 další stovky až tisíce lidí. Záchranáři, záchranáři jako zemřeli, zemřeli v důsledku. Byly to vlastně jako, že doteď umírají lidi v důsledku 11. září, což jsou třeba fakt po 23 letech nebo 22 letech záchranáři, kteří teď umírají na rakovinu plic, protože, se, nadech, protože se těch těma... splodin, který tam byly. A furt jako, jasně, je to trošku jako ten řetězec příčinných souvislostí je trošku delší, než jako narazí do tebe letadlo a vybouchne, ale stejně se tam dostaneme k té prapůvodní příčině, že prostě oni tam zasahovali a stále jsou obětí tohohle Takže vlastně jako, to je další věc, že ten teroristický útok byl tak masivní. Ostatně je to největší teroristický útok v dějinách, ne v moderních dějinách, ale v dějinách. Jsme to řekli na začátku, je to určující událost. Ty i já si určitě pamatujeme, co jsme dělali ten den. Její, obě, její oběti doteď tady jsou, můžou no. zrovna dneska můžou umírat. Když si tohle, když si nakous, tak zase uděláme menší odbočku. Co jsi dělal 11. září 2001? Byl jsem ve škole a pak jsem z té školy, já si to fakt, mě bylo tehdy 10 let, ale jako capart mám prostě pár vzpomínek, jedna z nich je Nagano, druhá z nich je 11. září a tam asi jako ten výčet můžu skončit skoro, jo. Co smrt princezny Diany. To, to je taky takový, že se tomu říká, to bylo, o, že se tomu říká Watershed moment. To mě bylo asi 6, nebo jo, a jako věděl jsem, kdo je do DL fight, tak nějak, protože to bylo v televizi a věděl jsem, že to byl stříbený Mercedes a to je tako... a že, a že ta hezká paní umřela. Hezká, milá paní, která chtěla se míru umřela, no, ale prostě to je z televize. Hmm. Jenomže tady u toho 11. září a ty to máš určitě taky tak. Prostě a ty jsi o něco starší ještě, že jo, než Pouk. já. Tak, uh, přišel jsem domů z té školy a teďka všude to bylo v televizi, každý o tom prostě mluvil. V rádiu to bylo, přišla potom mamka domů, řešili jsme to. Uh, Další týdny se odehrávaly v kontextu té situace, takže se to řešilo ve škole, řešilo, řešilo se to všude. Takže já si přesně pamatuju, jak jsem přišel domů, odložil jsem prostě aktovku do kouta a sledoval jsem televizi. já jsem ve škole nebyl, protože jsem byl nějaký přinastydlej, tak mě tam naši nepustil, ale jeli jsme něco odvíz babičce do Evan. Když jsme se vraceli, tak jsme zastavovali na sjezdu od Říčan na dálnici. Teď je tam, myslím, že tam furt je tam šelka, Zastavovali jsme tam, táta teda jako natankoval, že půjde zaplatit a třeba 10 minut se nevracel, pak se vrátil úplně ze Sinalej. Říkal, pojďte se na něco podívat. Jo, tam jako... byl v tom jídelním koutku, tam byla malá černobílá televize, kde běžely ty záběry. V ten moment, jako... A v ten moment, jako já jsem si myslel, že to je nějaký film, tak si říkám, že jsme jako mohli dojet domů podívat Přesně, se jako na, jebruch, důst, podívat třeba na větší televizi. A pak, jako, když ti vlastně hmm. dojde, že se to opravdu děje, tak jako i tomu dítěti jako prostě jako dochází, že je něco strašně špatně. Hmm. Hele, dáme židy. Okay. Dáme židy. Tady mám několik hezkých obrázků na mou nejoblíbenější židovskou tématiku. Jeden je tady tenhle ten, kdy nám jakási partička ortodoxních židů sleduje, jak hoří Světové obchodní centrum. Konspirační teorie se má tak, že přes 4 000 židovských zaměstnanců Světového obchodního centra měla dostat předem hlášení o tom, že se bude konat ten útok a nepřišli do práce. No. Wrong. Jist... Wrong by řekl tady pán. Sad. <laughs> uh, ne, ne, ne. Tam to... to uh, občas se o tom bavíme, že jo, se, se s kámošem a o různých konspiračních teoriích. A Já často to slýchám přesně vlastně tohle. Že ti to je... jsou univerzální vynik. mi přijde, že prostě... Tak jasně. Já se divím, že kalousek není žit. Ten taky může za všechno. Jsi jistý? Faktem je, že když jsme dělali tričko za všechno muže kalousek na stej zmrt, tak jsme mu jarmulku dali, jako pro <laughs> tak jestli je fotka, tak vidíš. Každopádně tohle je prostě takový opravdu silný moment té konspirační teorie, za všechno můžou žít. kdy se říká, že tam vlastně neumřel nikdo, že protože uviznání, odešli, protože odešli, měli avízo předem, hmm. což samozřejmě dokládá, že za to můžou. A to je samozřejmě úplná kravina, protože nějaké ty čísla, které jsme si oba hledali, ukazují, že asi 9% obětí celkového počtu z těch tři tisíc bylo židovského vyznání. A jedna taková, to vzuvka. odpovídá zhruba populačnímu vzorku židů v, v populaci Yorku. V New Yorku. No jasně. Takže to i mezi těmi zaměstnancema tak trochu vychází. Takže to vyšlo tak jako šulnul. A když se podíváme na tu fotku, tak ono nám jako říká maximálně to, že, že tam nějaký byli někdy nové židovský ortodoxní komunity, která tam prostě jako na to Manhattanu je, tak se na to koukají, protože co protože mají, to jako řekněme, co, co jako dělat, se jako jako, opiví, když že se jo. ti stane tohle, tak se na to taky asi půjdeš jako ven kouknout. Tak, asi, asi bych spíš šel, no. Asi by každý normální člověk šel. Každopádně tam, tam byla firma, která se jmenovala, ona furt existuje, Kenter Fitzgerald, uh -huh. a to byla, teďka nevím, to je banka nebo pojišťovna, to není důležitý. Ale většina jejich zaměstnanců toho dne zemřela v těch kancelářích. A šéf té firmy byli bratři Lutnikové, myslím, že Howard a Gerry se jmenovali. Howard byl, myslím, CEO a on byl předmětem těch konspiračních teorií, protože on ten den nebyl v kanceláři ráno. On šel děti odvíz do školy, hmm. což je začátkem září taky, že jo, šokující informace. To se informace. tak jako zrovna tam začínají chodit, no. Každopádně s, s ním tam právě prodávali tu teorii, že, že ty židi to věděli předem a proto prostě si každý vymyslel nějakou výmluvu. To už samo o sobě neobstojí, protože jeho bratr Gerry, který tam byl. logicky je taky židovskýho původu, tak tam byl a v těch troskách zemřel. Jo? On, když se tady podíváme, tady jako na grafiky, které se k tomu šířejí, to je jak zder štyrm, jo. To jsou klasický... Tady, prostě, tady jde o to, jako, že to je prostě jenom starý, dobrý antisemitismus, akorát jsme mu tady jako mohli nakreslit jinou tvář. Tak, tyhle ty obrázky, vlastně ten smějící se žit nalevo a takový ten, ten, v tom kovbojským, takhle ho neznám, ale znám. S, s znám. ty ručičky, jak mm. se usmívá, že jo? To, je, to je, ve všech memečkách i konspiračních teoriích tohohle toho ražení. Ještě zajímavé je to číslo, ty 4000 židů, kde na to přišli, víš? Nevíš? Nevím. Hele, to bylo, že izraelská televize reportovala, že v oblasti se tou dobou nacházelo zhruba 4 tisíce židovských jako, občanů státu Izrael. Aha. Že prostě byli v New Yorku, vycestovali. Jo, takhle. Tak si vezmeme nějaký číslo, žity, jak žít, a uděláme, Přesně. Z, uděláme z toho, že šli domů. Když nemáte citron, tak tam oďte žida. No. A ještě teda jedno tady uh, o. Předchozím varování, tak to je moje oblíbený. Já tomu říkám pracovně týta konspirační teorie hodný muslim. Jo, tohle. Hodný muslim. Je to konspirační teorie o tom, že osoba klasicky identifikovaná jako sestřenice, spolužačka nebo podobně, jako. Někdo do tě má rád. Někdo, někdo, koho jako znáš, ale ne moc. Takže měl, řekněme, 10. září, měl si tak jako vykračovat tam kolem obchodního centra a najednou na zemi peněženka tak tam stojí, stojí s ní, přijde k ní osoba snědé pleti a říká, je, vy jste našla moji peněženku, to jste ale hodná, tak já vám dám dobrou radu. Jestli tady pracujete, tak si tady hoďte ačko. Nechoďte. No, bohužel vždycky přesně, vždycky je to nějaká jako taková osoba, jako že kamarádka povídala, že její známá tohle. Nikdy se nepodařilo jako najít jedinou konkrétní osobu, která by jako na jméno řekla, hele, mně se tohle stalo, já jsem tu peněženku našel tady Muslim, ne, při, muslim, jim, hodný, příběh. Hodný muslim přišel, znáš ten příběh, jenomže ten příběh znáš, protože je jako mnohem starší než celá celá tady kauza 11. září. Ten samý příběh dva roky předtím, masakr na střední škole Columbine, Columbine v Kolorádu. Taky se říkalo, že nějaký z těch žáků měl najít někde na školní chodbě peněženku, která patřila teď nevím, jestli Eriku Harrisovi nebo Dylanu ten nevím, a ten mu řekl, hele, kámo, co jsme si, to jsme si, zkus to zítra zatáhnout. Hmm. Ne, nestalo se to. Dokonce si myslím, že i při nějakým tom bombovém útoku v 93., znova tam což byl ten... první, že na World Trade Center, znova tam byl ten samej příběh o tom, že tam taky jako... Oh, Ramzy Sef ne? Tam sám ještě pobíhal možná tak, a tak, varomou... asi, Taky asi ztratil peněženku, no. Oni obecně teroristi mají hrozně dobrý srdce, že jo, totiž. Přesně, oni jako jsou zlí, ale v srdci jsou to dobráci. Srdci jsou vlastně dobrý, no. oni... Když, hele, když jim vrátíš peněženku, tak tě ušetřej. Takže rada pro naše diváky, vracejte peněženky, co najdete vracejte Vracejte na lidem peněženky, drogy a další věci. A když vám někdo říká, ať nejdete do práce, tak ho neposlouchejte, protože nechodit do práce je špatný. Určitě. A teď si můžeme dát, můžeme konečně přejít k těm bizarním konspiračním teoriím, protože... Který každý zajímají. Tady. Takhle. Tohle bizarní bylo. Ne, že ne. Akorát, že u něčeho z toho aspoň člověk chápal, proč tomu lidi věří. Ale teď se můžeme pustit na uh, Pole rizích bizarností. Začneme asi klasikou. Tohle je krásný. Simpsonovi předpověděli 11. září. A prosím vás, v roce 1996, tuším, vyšla tahle epizoda. Pět let. Předtím. Je to, myslím, epizoda Město New York versus Homer Simpson. Jo, je to, jak dělají ten výlet do New Yorku. Jo, jo. Jedou ze Springfieldu do New Yorku a Bárci tam koupuje u novinového stánku za 9 dolarů časopis o New Yorku, na kterém máme, jak jsme si řekli, dominantu tehdejšího panorámatu New Yorku dvojčata, která ale s chorou okolností připomínají jedenáctku. No. Takže máme tady 9 dolarů dvě a běže. jedenáctku. Je to, de, je to 9 jedna jedna nine Zároveň jako mohl bys to říct, že třeba Simpsonovi předpověděli jako jakýkoliv volání na pohotovostní linku, která je 911. one Ono, jasně, ale, ale takových věcí v Simpsonech samozřejmě bylo víc. Ono je to taková, takový fenomén popkulturní. Třeba uh, Trump na eskalátoru, jak se často říká, že jo a kolujou různé další blbosti. Tady máme další Simpsonovský Levák Meme, Bob. Levák Bob tam byl. Did Levák Bob did 9-11. Donald Trump, když tady máš mačkací postavičku, tak si splet 9-11. Prosím vás. Se 7-11, což je večerka. To bylo taky v roce, v roce, 2016 během kampaně. Opravdu Donald Trump vystoupil na jedný z těch svých relí a chtěl tam vyjádřit nějaký, chtěl tam vzdát hold těm hrdiným hasičům, záchranářům, policistům. A prostě mluvil o tom, jak tihle hrdinní hrdiní lidé prostě tam pobíhali u 7-Eleven. A kontext teda je tady zobrazený. Ještě bych tě poprosil pak o ten druhý obrázek, aby to bylo Další to máme. Líp pochopitelný. 7-Eleven a... je samozřejmě jako řetězec obchodních, vlastně řetězec samošek. Já, já, ho tam nemám. Nemáš, jo? Já ho tam nemám. Jsem ti ho možná neposlal. No prostě dělali si srandu, že máte pak fotomontáže 6-11, což je tak nějaký fast food, 7-11 jsou ty obchody, 8-11 je nějaká v čínská v no, kopě těch 7 a místo 9-11 je tam smějící se George W. Bush na tom obrázku, jak si to představte. Hele, pak tady máme další, kdo může za 11. září. A je to ještě vyšší šarže než to Trump. Je, satan. je to vyšší šarže než Trump, protože je to satan. Sám satan. Který sám satan se měl objevit na fotce... Padající jižní věže. Dost je šitnej, že se takhle musel ukázat. Jako přesně, to je úplně hlupák ten satan. Jako prostě ty chceš podle mě přikrýt. To aby se nevidělo a najednou tam si tam hodíš k secht. Hmm. Ne, je tam prostě pro ty znova, co se nekoukají na tu obrazovou podobu, na video, ale mají jenom poštěný podcast. Tak máme tady fotku, kde kouř, ty oblaka kouře tak nějak jako rámcově připomínají něco jako tvář. Ne úplně lidskou, ale tvář, čímž pádem z toho dovodíme, že je to satan. Je to konspirační teorie na úrovni toho, když si v hezký letní den budete lehnout na louku, koukáte se na mraky, některý vypadá jako ovce, některý jako vaše tetička božena, některý jako vůbec nic, tak tady to vypadalo jako satan. Ale ještě tady mám Kouknu se to tady mám ještě za konspirační teorie. Mám tady insider trading, to je zajímavý. To je jaková, jo, jo, jaková To bych jenom tak jako pro. To bych jenom prodyl. proletěl. To bych doslova proletěl, protože uh, insider trading, pro ty, co nevědí, je zakázaná praktika v obchodování na finančních trzích. Kdy vlastně člověk využije toho, že má nějakou informaci neveřejnou z té konkrétní firmy a podle toho buď koupí nebo prodá její akcie, protože ví, jaký bude vývoj toho kurzu těch čemž, akcí, čemž na čemž vydělá řešilo se tady to, že pár dní před 11. zářím bylo spousta shortů na akcie leteckých společností United a American. Což znamená, že sázíš na jejich pokles. Sázíš na to, ty, ty, ty dostaneš peníze za to, že si vsadíš na to, že ty akcie půjdou dolů. Což samozřejmě, když ty letadla udělají tohle, byť teda to letadlo za to moc nemohlo, udělal to Mohamed <laughs> a nějaký jiný výtečník, tak ty akcie jdou prudce dolů. Bylo tam samozřejmě vyšetřování, protože ta atmosféra byla taková, že se vyšetřuje všechno. On se akorát v tom roce tak trochu jako očekával propad leteckého průmyslu jako takového, propad zájmu. Ale to, tak. nemůžeš takhle říct, takhle zkazit tu konspiraci. Zase teori... jsem to zkazil. My to tady furt To je na tom nejhorší, my to tady budeme fortkazit. kazit. Bylo se tady podle mě těšil na jako reálný jako, to, jako že si řekneme, tak to je. Že na tak... něco přijde, bohužel. Ne, ne, tady, ne, tady se ne, bude naopak. Tady se jenom kazí, tady jsme, jsme kazí světi. Takže bohužel jako zase, zase to nevyšlo. A další, co nevyšlo, tak jako hodně s penězma, a to je hodně populární, že se tím spojený státy, inside job, snažili zakrýt to, že ztratili skoro tady 2,3 bilionu dolarů, což je docela hodně. To je dost peněz i dneska. To je hodně peněz i dneska, jak na to se přišlo. Měl to totiž říct tehdejší ministr obrany Donald Rumsfeld, který na nějakém vystoupení pár dní předtím říkal, že Nejde dohledat 2,3 bilionu dolarů v obraných rozpočtech. Ha. A co teda s tím? To je hodně peněz. Tak srazíme ty baráky. To lidi budou řešit a zapomene se na to. Ona to nebyla tak nová informace. On už jako pár let předtím to uh, ve výpovědi před nějakou komisí říkal další zaměstnanec ministerstva obrany Robert Lieberman. A co už se do konspirační teorie nevešlo, z pochopitelných důvodů je to, že oba dva pánové říkali, že ty peníze nejdou dohledat čistě jen proto, že v tom velkém objemu oni jedou na staré technologie, nějaké účetnictví mm -hmm. a prostě zpětného jako trasování těch zdrojů. A že kvůli tomu, že prostě tohle, co to jako není, není, průkazně dohledatelné k tomu primárnímu zdroji, jak tam ty peníze přitekly. Jo, jasný. A že ten Lieberman vyloženě říkal, soukromá společnost se stejnýma prostě oběma transakcí si prostě koupí nový systém. Mm -hmm. My jako veřejný to udělat nemůžeme. Jak jeho, tak Rumsfeldův apel byl na to, jako, hoďte nám peníze, na to, jako, hoďte nám miliony na nový systém, Aby jsme našli ať, miliardy. Ať můžeme jako, hm. jenom prostě jako říct, kam ty miliardy patří. Oni nezmizeli, oni prostě tady jsou a vlastně jako nevíme, kde se tam vzali. Takže opět ta konspirační teorie je děravá jak cedník. A tenhle ten letenarativ, tenhle ten kdy ty vemeš kdy máš na, premisu, že číslo. Nějaká událost jako chce přikryt, já si chci dát k tomu původu, to jo, co říkal, že nějaká, nějakou událostí jako, uh, strháváš pozornost od něčeho. To mimochodem teďka jede znova, kdy se vlastně řeší nejenom covid, ale další věci. A teďka někde v Oháju před pár dny vykolil nějaký vlak s chemikáliemi. A tam zase teďka jedou teorie, že to má uh, odvrátit pozornost některý od války na Ukrajině, Některý od chemických zbraní na Ukrajině a některý že od lidí, kteří umírají na vakcíny momentálně. A vidíš, já jsem to slyšel úplně jinak. Já jsem slyšel, že to, jak jsou tady spektakly se sestřelováním neidentifikovatelných létajících balody, objektů, ano. že to je tady proto, aby lidi měli odvedenou pozornost od té nehody toho vlaku. Takže těžko, všechno všechno těžko říct. souvisí se Kdo tady odvádí pozornost od čeho? Jeden z nás čte špatný server, evidentně. Protože... Já ti dám prostor pro tvou oblíbenou konspirační teorii a to je, že za útok 11. září stojí Kyle Broflovsky no, jesmě, ze seriálu South Park. Tak Jestli já bys myslím, to že... trošku rozvést. Já to právě, myslím si, že není co rozvádět, protože pokud jste tu epizodu South Parku neviděli, jak se na ní určitě podívejte, dá se normálně upirátit na internetu, což vám samozřejmě neradím, ale je to epizoda, já nebudu říkat její název, protože není úplně přístojný, ale řeší se tam, řekněme, znečištění, znečištění záchodků na škole, kam teda tihle výtečníci chodí. A Cartman právě se snaží rozklíčovat, kdo je pachatelem a během toho, během té svojí investigativy se dostane k tomu, že Kyle způsobil 9-11. A já bych to nechal vlastně v tomhle bodě, ať si to každý zájemce zjistí sám, protože mě to přesvědčilo a já určit, od určitý doby právě zastávám teorii, že za to může Kyle Brflovsky. za mě je to naprosto přijatelný vyník. Není náhodou Kajl Žit? Broflovsky. Ne, ten je Žit. Nebo Kyle. Který z nich je Žit? Sakra, nevím teďka. Ale já, určitě jo. Já se bojím, že to je Kyle. Určitě. Hm, Kdybychom si... jsme to dali, hele, napiš Kajl jsem... Kyle Wingding, jsem Wingding do Wordu. <laughs> co tam vyjde za obrázky. A ještě, hele, poslední věc, a na to se já sám obzvlášť těším, protože ty jsi připravil takový easter egg do té epizody. Já jsem přinesl jablíčka ze zahrádky. Jsem se jablíčka dovol... ze Mám, zahrádky na kamerách vidět. Já tady dám ještě takhle tady hlavní, hlavní hvězdu tvého balíčku. Já jsem, já jsem trochu úchyl na takový jako uh, konspirační blbosti, jo. A tohle co tady máme, krabička, je to karetní hra, která se jmenuje Illuminati New World Order. Něco jako Magic, jakorát takový je zlejší. To, je to takový konspirační Magic. Vy, vyrobila to dnes už kultovní firma Steve Jackson Games. A já se zkusím v tom celém příběhu nezamotat. Každopádně ta hra Illumináty vznikla v roce 1982. Tahle ta konkrétní verze je z roku 1994. A to je důležitý. Vy máte karotní hru z roku 1994, která obsahuje tuhle tu kartičku. Já ji tady mám jako... Fyzicky. Fyzicky. Já ji tady mám digitálně. Máme ji tady digitálně. A ta kartička prostě má určitou funkci v té hře, jmenuje se Terrorist Newk. A co tam vidíte, tak je tam exploze dvou věží, které nápadně připomínají to světový obchodní centrum. A už tohle vám stačí, pokud vytváříte nějakou konspirační teorii. Jak to mohli vědět? Přesně jako ty Simpsoni. Jak to mohli vědět v roce 94? Jak mohli vědět, že teda World Trade Center evidentně tady vybuchuje? A zrovna, když si dáte vedle sebe explozi těch reálných věží a tady ten obrázek, je to skoro tak jsou si nápadně podobně. Je to že? skoro to mohl stát? A tam je, tam je zajímavé to, že tahle ta firma v těch konspiračních teoriích jela už dřív, protože někdy v roce 1990, dokonce to má vlastní stránku na Wikipedii, došlo k rejdu na kanceláře této firmy ze strany FBI, kdy FBI prostě tam vtrhla, zabavila jim počítače, zabavila jim nějaký záznamový média. Oni vyvíjeli víc takových zajímavých deskových a karetních her. A pak se s nimi asi tři roky soudili, ta firma zažalovala teda FBI. americkou tajnou službu a ten soud vyhrála. Týkalo se to uh, nějaký jiný hry, než byla tahle. A týkalo se to toho, že tehdy zaměstnali nějakého hackera. Uh, Lloyd Blankenship se jmenoval. To je poměrně známý jméno v té komunitě. A uh, měli tam nějaký vnitřní čet, který se jmenoval Illumináty A prostě tu, tu FBI to hrozně zajímalo, co tam jako dělají. A FBI prohrála. FBI prohrála, a zašantročila jim nějaký plány na některé hry, které pak snad nevyšly. Dá se tahle hra ještě sehnat, nebo je to tohleto, historický artefakt? Tohle je artefakt. Ona teda ta krabička, asi je vidět, že trošku omlácená, ale ty kartičky uvnitř jsou úplně v perfektním stavu. stavu. V Navíc tohle je edice One with Everything, kde jsou fakt všechny. A uh, já s tím samozřejmě nehraju, tohle mám jako takovou zajímavost doma. Dá se to sehnat někde? s tím Dá tím se to sehnat někde, já nehraju dá se sehnat někde na eBay uh, nějakých 500 dolarů, něco takového, 600 dolarů. Bezvatek. já myslím, že jsme probrali konspirace týkající se 11. září. Řekli jsme si, co jsme dělali. Když nám napíšete někam pod tuhle epizodu, co jste dělali vy, tak rádi si vaše příběhy asi taky přečteme, ať zapojíme trošku diváky a posluchače. A já ještě teda závěrem rozhodně doporučím, když budete někdy v New Yorku, zajděte se podívat na to místo, na ten památník, zajděte do toho muzea. Už samotný ten památník je hrozně hezký, dělají tam to, že jak jsou tam jména těch obětí do čtverce okolo obrub těch fontán, tak vždycky, když má někdo jako v ten den, by měl narozeniny, tak mu tam do toho dají růži. A ono jak těch lidí bylo fakt hodně, tak tam, těch, tam těch je těch v podstatě, hodně. tam ta kytka jako aspoň jedna je každý den. A co teda za mě byl, za mě to byl nejsilnější jako zážitek v muzeu, bylo to muzeum 11. září. V momentě, vlastně jako musím přiznat, že v momentě, kdy tam je tam telefonní budka stará pokroucená automat, který když člověk zvedne, tak je tam nahraná nahrávka, ano hovoru jedný z pasažérek toho letu, která volala, aby se rozloučila s manželem. A to bylo, bylo jednou jedinkrát, kdy jsem se v muzeu fakt jako rozbrečel. Mm -hmm. Nestalo se mi to v osvětě, nestalo se mi to prostě na jiných jako vošklivých místech historických. Tohle to mělo, fakt to mělo sílu. Doporučuju tam mít. a uh, Myslím si, že doporučoval bych to každému, kdo věří nějakým těm konspiračním teoriím, protože všechny jsou tam taky poměrně jako dost vysvětlený, jsou tam přežvejkaný závěry té vyšetřovací komise. A myslím, že tohle to člověka spolehlivě vyléčí z toho, aby věřil nějakým pitomostem. A je tam ještě jedna věc, A to mám teda z doslechu, protože to mám z konverzace se svým známým, který tam posílal návrh, ale tuším, že tam je i výstava těch architektonických návrhů, to mi možná potvrdíš, uh -huh. zasíle lidi z celého světa. Já. já měl souseda, který byl o asi 70 let starší než já baráku a ten tam tehdy v tom roce 2002 tam posílal vlastně svůj návrh a ten návrh by tam měl být vystavený teoreticky. Je to, to možné, to jako ta, výstava, ta výstava tam je, to je jako příjde, tu jsem viděl. Přijde mi fascinující, že vlastně tam se měli sejít snad tisíce těch návrhů z, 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 z celého z, z světa. Takže můžeme pro dnešek uzavřít naše akta I a budeme se těšit za 14 dní u další epizody. Mějte se, děkujeme. Děkujeme mnohokrát.